Pojďme si ukázat, co jsem dostala od Mikuláše. Takže měla jsem tam čokoládový adventní kalendář od Barbie, jo. Jako co to je? Perník. Perník. No. Čokoládovýho Santu, Mikuláše, nevím co Santa asi, že jo? Čokoláte, milky, nějaký Italiano, něco jak KitKat. Hvězdičky. To odehřívat nemusím, ale okej. Banány. To jsem neměla v ledničce. Apple. Pomegranát. Papitu. Two apple. Apple two. Takový čokoládový ozdobin na stromeček, ale toho jsem dávat nebudu, nebo. Vydávačů anděláku. A KitKat. A tašku. Takže teď si dáme něco zdravýho. Byste neřekli, že nejím zdravě. When I hope this is British mama. A ten bobin granát je velký jak prdel. Tak. A tyhle dvě věci si teď dáme. Tak ahoj.